Studia Noc. Dnes živě. Hezký a příjemný dobrý večer vám doma u rozhlasových přijímačů i vám tady v sále Reduta Moravské filharmonie Olomouc, odkud dnes bude probíhat koncert Studia Noc. Tentokrát jsou našimi hosty českobudějovičtí nezmaři. Které doprovodí Žákovský symfonický orchestr Základní umělecké školy Uničov. Pod taktovkou paní dirigentky Jany Zámečníkové. Ještě jednou dobrý večer za nás, za nezmary a samozřejmě za Základní uměleckou školu z Uničova. Aby se viděl, že jsme tady opravdu naživo, zdravíme všechny posluchače u přijímačů, no a pochopitelně tady v sále báječná nálada. Potlesky jsme se cvičovali asi od 6:30 a vidíte, jak nám to krásně jde. Nálada je uvolněná a my jsme rádi, že dnes můžete slyšet naše písničky, tedy písničky z repertoáru Nezmarů v trošku jiné úpravě a doufáme, že v této úpravě, které uslyšíte dnes večer, že se vám budou líbit. Thank you.
prušvých bran mám svrtlou kůži, z pokání mám ztichlý hlas, usínám na prsu růži, kráčím tam, kam hutní čas v myšlenkách se potká s píchu a ústu obcházel poznání. Den se dne vzrůste, varuj nás všech příštích zem. Spíš si znám, že nekde sážu v očích strán.
jestli si přejeme, co nemůžeme mít. A to, co máme, zase druhým bychom přáli. Kdyby to takhle snadné všechno mohlo být. Na druhém břehu už dávno by jsme stáli. Že bývá tisíc tváří, hory přenáší a sama sílu dává. Ten, co ten jiná, jak listy v kalendáři, když se jí zachce i s velkým chlapem má. Prostřednictvím rozhlasových linek si mohou naši posluchači poslechnout následující píseň, protože tu napsal Miki Rivola a Miki Rivola vlastně patří k legendám moderní tremské písně a nikdy by ho ani ve snu, vlastně ani nás, nenapadlo, že jeho písnička se dá upravit právě pro obsazení se symfonickým orchestrem a vzhledem k tomu, že nás Miki Rivola pravděpodobně poslouchá, tak ho nakladno zdravíme a doufáme, že přežije úpravu téhle své písně.
lásce už se nedaří. Podzim zle mě napadá, já uvadám. Září, baví léto na tváři, a nechce se mi docení, je svítání. Jo, holka, to víš, se mnou vždycky vnitříš. Tenhle ten list po sobě nechci číst, a někdy slova jsou jako slova. Vysunům se nedaří, každý den svou pěšinou vlastní vejmou. O sobě nechci číst, a někdy slova jsou jako z olova. Někdy i věc chutná jak je. Září, dopisům se nedaří, každý den svou pěšinou vlastní. Vy, kteří jste přišli ke svým radiopřijímačům nebo si zapli svůj notebook či monitor počítače o něco později, takže nás vidíte i na YouTube, nebo nás opravdu posloucháte v přímém přenosu, tak vězte, že koncert Studia Noc vysílá právě teď pro vás Nezmary a Žákovský symfonický orchestr Základní umělecké školy z Uničova. A folková muzika není zde v Olomoucké redutě poprvé. My jsme tu dělali řadu koncertů a já, když už Pavel Drenguba, kontrabasista Nezmaru, vzpomenul Mikyho Rivolu, tak na tomto jevišti stál jeho bratr Vaby Rivola v roce 1978, když tu byl pořad, který se jmenoval Trumpský kalendář, a různé trampské kapely, Karabina Brno, Stopa Pardubice, já nevím, Roháči z Lokte. Tady v rámci olomouckého finále, národního finále, Porty úžasně koncertovali a tenkrát se Olomoučané báli o svůj krásný sál Reduta. Naštěstí to dopadlo dobře a od té doby tady mají folkaři vstup volný a jsem rád, že tu dnes můžeme být a že tu opravdu tu skvělou atmosféru můžeme přenést i k vám domů. Takže si to užívejte stejně, jako si to užíváme my tady v sále. Jako písek přesíváš mě mezi prsty, stejně ti dlaně prázdný zůstanou, ani vodu nepřeliješ si tam.
někdy je strašně málo včas. Já nejsem z těch, co po těžký ráně nevstanu, ani vodu nepřeliješ síka. Někdy je strašně málo včas. Já nejsem z těch, co po těžký ráně nevstanu. Pevnou vůli taky příliš neoplýváš. Zdá se, že nemíníš, mě vážně brát. Kolik času nám to ještě schází, nebo je všechen dám pryč. A za čím se to vlastně máme stát? Kolik času nám to ještě schází, nebo je všechny dávno pryč? A za čím se to vlastně máme stále hnát? Jako kámen na jednou mi cestě stojí. Vím, že se lecos těžko odchází. Radši zkusím někdy jiný příběh, který bude lepší konec mý. Ale už teď ti můžu říct, že mi mne scházíš. Radši zkusím někdy jiný příběh, který bude lepší konec mý. Ale už teď ti můžu říct, že mi nescházíš. Jako písek přesýváš mě mezi prsty, stejně ti dlaně prázdný zůstanou. Ani vodu nepřeliješ síta, někdy je strašně málo chtít. Já nejsem z těch, co po těžký ráně nevstanu. Já jsem rád, že Sandy Nosek občas identifikuje tento pořad, protože by se klidně mohlo stát, že posluchači, kteří přijdou ke svým přijímačům později, by se mohli domnívat, že třeba poslouchají záznam z Pražského jara. Tak skvělý, za námi sedí orchestr. Zůstává se mnou.
dálce Olomouc, jak velkej míč. Je to za mnou očima a rukou. Šárka Benetková zaspívala Jen pár dní a opravdu jen pár dní zbývá
do doby, než nás opět navštíví anděle, tedy takový ti, co chodí obdarovávat hodné děti v předvečer 6. prosince. Sem tam se objeví nějaký ten fousatý Mikuláš. A já bych chtěl říct, že ti andělé mohou přijít i dřív, protože v této republice je 29 tisíc a kousek andělů, kteří přispívají na dobrou věc. A já si myslím, že každý z nás, kteří tu jsme v sále Reduty v Olomouci, odkud vysíláme dnešní koncert Studia Noc, nebo u vás doma, se tím andělem může stát, protože existuje nadační fond Dobrý anděl, který podporuje rodinám, kterým do života vstoupila rakovina nebo jiná vážná nemoc. A tento koncert, byť má takový přídomek charitativní, tak se nejedná o to, abychom přispěli částkou ze vstupného na nějakou charitu. Taková pomoc je jednorázová a svým způsobem řeší hrozně málo, ale vaše aktivity, které mohou přispět k tomu, že každý měsíc se bude střádat na nějakou rodinu, která má těžký osud, tak jí to může pomoci. A pomáhat může právě i pěkná písnička, pěkná muzika a dobrá nálada. Takže poprosím o pěknou písničku, pěknou muziku a dobrou náladu. A pohltí mě čas, věř, nakonec se uvidí, že i ten mě nese k tobě. Za slunce nebe jasný, to světlo můj strach rozpustí, zaslužu plakat radostí, lásku, kterou dal jsi mi. Já mám přečka kůže čas, ano, pane, já mám přečka.
trvat. Čas do klusu se dává, osud se rozběhnul a já to nevěděl. Marně jsem pokně čekal na volání slav, nádražní bufetu pak jsem sám poseděl. Posílám ti pozdrav z dálky bláznivý a můj stín o tebe zakopává. Jsem tu sám nad hlavou mraky šedivý a Bůh ví, jestli se vrátím vám. Mládí se zdá, jak sluncem prozářený ráno. Jsem ta bouřka, ale to už k věci náleží. A nikdo neví, co je v předpovědi psáno, že se i před večerem někdy sešeří. Posílám ti pozdrav z dálky bláznivý a můj stín do tebe zakopává. Jsem tu sám nad hlavou mraky šedivý a Bůh ví, jestli se vrátím vám. Já přesto věřím, co v moudrých knihách bývá, to, že naděje naposled umírá a že se ten, kdo v duši spálen ještě mívá, ze svého popela jak fénix pozbírá. Posílám ti pozdrav z dálky bláznivý a můj stín o tebe zaklopá. Jsem tu sám nad hlavou mraky šedivý a Bůh ví, jestli se vrátím k vám. Určitě by se slušelo představit vám, nemůžu samozřejmě všechny, to nám čas nedovolí, ale představil bych vám alespoň nejmladšího člena dnešního souboru, tím je Ondra tady vedle mě, Ondra Vomáčka. Pojď sem, spoutni si, ať to vidí i v rozhlase všichni.
Ondro, kolik je ti? 11. Říká, že 11. Pro rozhlasové posluchače Ondro je asi takhle veliký. A... Ondro, díky, si sedni. A bylo by tedy seriózní, když jsme představili nejmladšího člena souboru, také představit nejstaršího, a tím je Pavel Zajíc. Pro posluchače rozhlasu speciálně jsem asi takhle veliký. Zasedá jako dřív, to vážně se nedá. Koho z vás zajímá, co tak bídně se hledá. Jak jen mám v klidu říct, že jsem dávno sám. Podobných na tisíc jen se bývá. Thank you.
jen měsíc smutně svítí. A tma je plná pavoučích sítí. A světlo v dálce pohasíná, já stále jenom vzpomínáš. Ty v snech se na mě díváš a v nich se jako za mlhou skrýváš. Pak s novým ránem kruče zmizíš, já stále jenom vzpomíná. Mám přání, jen zapůjčím s tebou, svůj úsměv ti dám. Mé zdání, že jiná tě svůj, a vyjde rád zpátky nedám. Hvězdy smutně září, já trhám další den v kalendáři. Tvá láska zvolna uhasíná, já stále jenom solo na trubku. Když Albert Einstein napsal svoji slavnou rovnici E srovná M krát C na druhou, tak tím vyjádřil tu relativitu, tu pomíjivost. A dnes je přesně tady v sále Olomoucké reduty vidět, jak je všechno pomíjivé, jak ten čas utíká relativně pomalu, ale zároveň rychle. A my jsme tu vlastně téměř celou hodinu v živém vysílání a nezbývá nám, protože se čas nachýlil, se rozloučit. Takže já děkuji vám, že jste přišli. Váš potles patří vám, protože jste podpořili dobrou věc. Ale my tady ještě zůstaneme, samozřejmě my tady zůstaneme, protože pokračovat budou nezmaří. Tonda Hlaváč, kytara, zpěv. Šárka Benetková, zpěv, klávesy. Pavel Zajíc, 12-strunná kytara, zpěv. Pavel Drengubák, kontrabas, průvodní slovo.
a jejich folkový výkon symfonicky podpořili žáci a pedagogický sbor a přátelé Základní umělecké školy v Uničově, symfonický orchestr. Pod vedením paní dirigentky Jany Zámečníkové. Aby to všechno bylo slyšet, o zvuk v Redutě se staral Petr Michal se svým týmem. Aby muzikanti byli vidět i u vás doma, na vašich monitorech se starala Nová média. Takže na YouTube Nová média. A všem vám děkuji za návštěvu, za pozornost a za úžasný výkon Sandy Nosek. Děkuji, dobrou noc. Bye-bye.
Já jenom něco řeknu. Samozřejmě. Samozřejmě večer pokračuje dál, akorát jsme se odpojili od vln Českého rozhlasu. Doufám, že jsi rád, že jsi si pozval takovou seriózní firmu, jako jsme my, že jsme nezneužili přímého přenosu. My jsme klidně mohli říct do éteru třeba hovno nebo jiný slovo, jo? Ale to my jsme neudělali. A takže vidím, že jsi dobře vybral, že jsi nás pozval. Chci říct, že teď už se můžete tvářit, ale tvářte se tak, jak jste se tvářil dobrou vládu. Vy kvůli těm kamerám jste se opravdu usmívali všichni. Já doufám, že to nebylo jenom kvůli kamerám. Jako my jsme se sice odpojili od Českého rozhlasu, ale na tom YouTube, což je globální síť. Tam ještě jsme. Tam ještě jsme. Tam ještě jsme, no to je výborný. No tak zdravíme všichni na YouTube. Zejména... Prosím, neměli bychom to přeložit, když jako u nás tomu rozumí, nebo i na tom Slovensku, ale neměli bychom to tedy přeložit třeba do čínštiny nebo do japonštiny, aby z toho také něco měli, že? Prostě... Jako to myslíš třeba to, co jsem říkal já? No, tak to jsem neslyšel. Já nemusím překládat, to je na YouTube, jak to všichni vidí. No, jasně, no, dobře, no. No. Sandy, my bychom teda pokračovali si s dovolením, nebo máš, nebo řekni, co potřebuješ v klidně. Žádný problém, času dost teď už. Teď už je času dost. No. Já jsem chtěl říct jenom to, že... Hlavně slušně. Já jsem o tom nechtěl mluvit v přímém přenosu, protože já teď bydlím ve Šternberku a šternberští se mi smějí, že jsem z Uničova. A já jsem původně Uničovák a já jsem na to nesmírně hrdý, když vidím, a to říkám teď vašim příbuzným, kteří tady sedí třeba a vám, protože je to pro mě úžasný pocit vidět, že v Uničově existuje něco takového. A závidím vám vaše učitele a vaše vedení školy, že je schopno akceptovat v rámci učebních osnov pro základní uměleckou školu i takovouto muziku, která není takzvaně vážná. A to je dobře. Já si myslím, že si to zaslouží tady toto, že ta škola funguje. No, já nebudu tedy zdržovat, máš, Jimmy, slovo. Ne, to jsi dobře řekl, ale všimni si, že to začalo v Uničově fungovat od té doby, co ses odstěhoval. Ale to nějak nemusíme dávat do souvislosti, jenom chceme říct, že teď nastane takzvaná plovoucí dramaturgie. My jsme si totiž připravili plno písniček, ale tím, jak jsme byli tady stresovaní tím časem, kvůli vám... Já bych moc na Moravě o plovoucí dramaturgie nemluvil. A takže teď zahrajeme třeba písničky, které jsme měli nachystaný na začátek, ale to jsme nestihli, ale to nevadí, my to zkrátka popřehazujeme. Takže teď vám zahrajeme jednu píseň, kterou budete velmi důvěrně znát. Ta píseň je velmi stará, jedná se o světový evergreen. To děti, které za námi sedí, zdaleka ještě nebyly na světě. Dokonce pedagogický sbor byl teprve ve fázi plánování, ale ta píseň... Vypadá, že jsem byl na světě jenom já tenkrát. No, nejsi daleko od pravdy. Takže teď vám zahráme takovou vzpomínkovou píseň. Je tady řada z vás, kteří by si mohli tuhle písničku pamatovat, nemyslím tím věkem, ale protože ta píseň je opravdu celosvětovým hitem a vlastně je to evergreen, který se dodnes hraje, takže si ho teď uslyšíte, poslechnete v našem podání. Já o kartáče, asi prase. Ještě jsme na YouTube, bacha. Tak aspoň ještě dvě výjimky
prostý, tam vstupí, čem brány parku odmyká. A šetej mu ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Šetej dá slavná slova, která zají se víc zbytečná a plává. A srdce mé, tak jako včera, do zívka si můj uspomá. Jenom ty parku svítí hlavy smutně, k zemi víš, půjdeme spát. Pět minut zpívá do desíti, dobrou noc, už měli jsme ši dávno dát. Však nedělej si starosti, ať na věži i jediná. Z místa na místo a toho nenechá, aby byl sám se sebou spokojený, jak je většinou jste. A už tohle opravdu nemůžu. Fakt. Starosti, ať na věži jedenáctá odtíká. A šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. A šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. A šeptej mi ty hlouposti a říkej, co se vždycky jen tak říká. Tak to jsme si trošičku zaspomínali. Mimochodem, my když jsme u toho vzpomínání, já mám dojem, že... Já mám taky dojem, že s tímhle skvělým orchestrem za zády už vystupujeme čtvrtým rokem. Máme vždycky několik společných vystoupení, na která se těšíme. Takže z toho pro paní dirigentku vyplývá, že příští rok máme krásné páté kulaté výročí. Bylo by dobré zorganizovat malou oslavičku. Že bychom přijeli za vámi. Některé děti už můžou slavit s námi. A takže to nechávám plně na paní dirigentce. Jste svědky, že slíbila.
zimní noci, kdy nebyl čas spát. Spadané hvězdy chtěl jsem ti zvednout, všechno se tisíckrát mohlo ustát. Poprvé stane se to jenom jednou. Dokud svíčka hoří nám, je to snadné. Dokud svíčka hoří nám, je se stane. Dokud svíčka hoří stále pro často. Dokud bude svítit, nenechme ji zasnout. Noci už únavou padají víčka, nový den ještě si v poklidu spí. Jediným světkem je hořící svíčka, kde cení je zhasne, když chci si tě vzít. Dokud svíčka hoří nám, je to stane. Dokud svíčka hoří nám, se stane. Dokud svíčka hoří stále pro často. Dokud bude svítit, nenechme ji zasnout. Protože dokud hoří stále může nečasnout. Děkujeme pěkně, my tady už několikrát jsme říkali, že to dětský symfonický orchestr, vy dobře vidíte, že ne všechny tváře, na které se dnes večer díváte, jsou úplně dětské. Takže samozřejmě, když nepočítáte ty naše, tak chtěl bych jenom říct, že ti, kteří nevypadají jako úplně děti, tak to jsou buď to pedagogové, nebo přátelé orchestru, anebo také pravidelná výpomoc z Moravského symfonického orchestru tady v Olomouce. Těm děkujeme, ti za námi jezdí přes svou republiku. Dneska to tady měli opravdu jenom pár metrů. Dneska jsme to vrátili. Takže děkujeme všem za pomoc. Neřeje tě slunce.
sebou. Jak pak chceš ty zimně spát? Čas je vlastní, světlící máš krásu. Má o tebe strach. Přátelé, tak než se s vámi definitivně rozloučíme poslední písničkou, tak bych ještě za nás, za všechny rád poděkoval několika osobám. Jednak tedy Sandymu Noskovi za laskavé pozvání a laskavé průvodní slovo. Pepo, děkujeme ti pěkně. Já se obávám, že mi děkuješ neprávem. Já si myslím, že mi děkuješ neprávem. Protože tady za toto všechno... Za toto všechno může folk žije, takže... No počkej, ale to já jsem chtěl říct, tak kdyby jsi se mi do toho nemotal zas, tak jsem to řekl. No tohle celé pro vás organizoval pan Ivan Kurtev a jeho agentura Folk žije. Sedí za vámi, Ivane. Ať máš kruse. Dál bychom měli poděkovat, protože to je ten, co to vlastně zavinil, ten, který nás do toho uvrtal a uvrtal do toho Český rozhlas Olomouc. Tam vidíte panel. Poslouchejte Český rozhlas Olomouc, až vám někdy zavolají na pevnou linku, ať budou dělat ten rozhlasový průzkum. Tak neříkejte, že posloucháte Olomoucké rádio, ale Český rozhlas Olomouc, to je rozdíl. Tak dobře, já to řeknu, až se mě někdy zeptám. Tak potom, až se tě někdo bude ptát. Potom bych chtěl nezapomenout na dobrého anděla, aby se i někdo z vás stal dobrým andělem a stal se opravdu, nechci říct tím lepším, ale jak to byla ta tornádolů, jak se stala tou lepší. Takže nezapomeňte na dobrého anděla. Najdete ho na webových stránkách www.dobryandel.cz. Dál bych chtěl poděkovat Olomouckému deníku, chlapcům z nových médií, kteří vám to zprostředkovali na YouTube a reklamním partnerům projektu, které tady vidíte na banerech zleva zprava. Podíváte se jak na tenise. A samozřejmě děkuji především těm, kteří pro vás hráli a zpívali Nezmaři a Zuška Uníčov.
Je dobré najít někoho, kdo nezná slovo jindy. Kdykoliv přijde na pomoc a vytáhne tě z brindy. Je dobré najít někoho, kdo řekne ti, kdy přestat, kdo podrží tě na nohou, když dlouhá zdá se cesta. Je dobré najít někoho, kdo nezná výraz nejde, kdo nechytá tě za slovo a kdo tvé chyby přejde. Není dost času na hrdost, vyplynou voda stoupá. Se svého břehu stavěj most, na city nebo zkoumá. Je dobré najít někoho, někoho vedle sebe, kdo řekne ti jen do toho, ty máš mě a já. Kdo na zemi tě drží, když lítáš vztáky oblohou a obzory se mlží. Je dobré najít někoho, kdo s tebou víru stíní. Když jistot zbylo nemnoho a pochybnosti sílí. Dost času na hrdost, vyplynou voda stoupá. Ze svého břehu stavěj most, na city nebuď skoupá. Je dobré najít někoho, někoho vedle sebe, kdo řekne ti jen do toho.
Děkujeme vám velice, tak my úplně skoro okolností jednu písničku náhodou ještě umíme a rádi bychom vám ji zahráli. Ještě bych chtěl říct, že vlastně my už tady takového jednoho dobrého anděla v Olomouci máme, a sice je to paní Jarmila Smetanová, která kdykoliv sem přijedem se o nás stará, dá nám najíst, napít, skoro všechno, co si řekneme. A dnes tomu nebude jinak, Jarko, děkujeme a děkujeme. A hlavně moc děkujeme vám všem, že jste si dnes udělali čas a že jste se přišli podívat, a jsem moc rád, že s tím letěl jsem za zády. Budeme příští rok slavit to páté kulaté výročí. Děkujeme, mějte se moc hezky a snad se zase uvidíme. Cesty bílé a dlouhé kratochvíle, hvězdy jsou níž a svůj kříž sotva udržíš. Kdo si zpívá, má do ráje blíž. A teď vy. Málo kdy spravedlivé, síly už chybí a sliby víc nesplní. Kdo si zpívá, má do ráje. Si zpívá, má tu ráje blíž. Kdo si zpívá, má tu ráje blíž. Nezmaři a symfonický orchestr Základní umělecké školy z Uničova. Koncert Studia Noc, jaký tu ještě nebyl.
Umíte to, umíte to. Tak pojďte, chlapci, už jste si odpočinuli. Děkujeme za důvěru, tak opravdu poslední píseň. Ještě umíme. Umíme, ale tady bychom byli moc rádi, kdybyste refrén té písně zpívali s námi vy, a hlavně tedy vy, protože ho velmi bezpečně budete znát a je to jen na vás. Je všude klid a padá sníh do bílých ulic svátečních, jen tichá píseň nocí zvolna krouží. Když její tóny doznějí, pak všichni lidé s nadějí a pokorou zpívají Aleluja. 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 Už dávno znáš, co smut je stěží, vzpomínáš, a přece tvoje srdce rozvihlívá. Ta píseň stará stovky let, co v myšlenkách tě vrací zpět, a srdce zvonů znějí aleluja. Sami. Thank you.
Váš potlesk je poděkováním za krásný večer Nezmarům a Symfonickému orchestru Základní umělecké školy v Uničově. Příští rok bude uničovské kino praskat ve švech. Nezapomeňte, že se můžete podívat na záznam koncertu na YouTube. Tak odchází. Jedině, že bychom začali znova. Váš potlesk opravdu provází umělce do šatén. Oni musí ráno do školy. No. Ač neradí. Vy, kteří byste si chtěli odnést Nezmary k sobě domů, tak ve foaje se budou prodávat CDčka. Není to tedy s Uničovskou filharmonií, ale s Jihočeskou. Tento koncert v podstatě si můžete odnést domů. Ve foaje plus další CDčka Nezmaru budou tam. Vy, kteří byste chtěli přijít na další koncerty, které budeme pořádat v Českém rozhlase Olomouc, tak 8. října ve Velkém sále, to je vedle, v té vedlejší budově, tam, kde sídlí Český rozhlas Olomouc, bude vystupovat Jirka Holoubek Trio. Je to folkový pořad a Jirka Holoubek je kytarista a zpěvák Spiritual Quintetu, který nastoupil po Karlu Zichovi. Jeho partnerem bude další muzikant ze Spiritual Quintetu, kontrabasista Pája Peroutka. Budou mít k sobě klávesáka a dělají skvělou muziku, takovou nadžezlou, folkové písničky, skvělé. A nechci to zakřiknout, ale očekáváme i skvělého dalšího hosta, takže trio Jirka Holoubek a jejich host. Takže 8. října poslouchejte Český rozhlas Olomouc, všechno se tam dozvíte. Jinak také YouTube už pravděpodobně visí na síti, takže si ho můžete buď v noci podívat, prohlédnout, nebo zítra. Užívejte si to, mějte se hezky, dobrou noc, těšíme se na vás příště.